Všechny tady srdečně vítám na naše 8. vánoční jarmarku s pochutnávkou zabíjačky. Tu jste měli možnost potkat venku. Nabízí vám naši řezníci, kteří včera pod dozorem pana starosti Míma Kutíček fakt opravdu dobře a chutně připravili pokrmy zabíjačkové. Děkujeme tímto dvěma sponzorům Apex a Měřín a pan Dřevojánek. Možná jsem to teď přehodila, ale jednou vím, že nahoře a jdeme dole. Potom dovolte mi, aby poděkovala tady Pavlíkovi a všem, co se kolem toho staráme, organizujeme, protože se to fakt zaslouží. Jak byste jim teď zatleskali, já jim to říct, tak hodně jste jim zatleskali. Jedna část je spojená, druhá část šla kolik zvěř nahor a zbyly už jenom tři, takže se omlouvají a příští rok nám to vynahradí. Nicméně já si myslím, že nám to vynahradí dva dětské soubory. To je soubor Dunajec, je daleký pilot Dunajovice, kterým už leta spolupracujeme. A já jsem strašně vděčná, že mám celka rád dohromady aspoň kupičku těch takových srdcařů a pak folkloristů, kteří se rok co rok jezdí nás potěšit naše srdíčka, navrátit nás na ty Vánoce. Já si myslím, že vám potom tady ti lidé, co se mi taky hodně zatleskají, protože my si toho nesmírně vážíme. Děkuji Marcelce. No a jarabáček jsme rozdělili na dvě části, protože jsou místní, tak my si dovolíme zahájit. Zahájíme vám zimní pásme, to je jenom pásmo polep a písní zimní, potom se jarabáčky hodil dodala do slavnostního a po Dunajku nám ještě předvedou své pásmo stočné a než začnou skákat, tak si dovolím soudně, aby nám zaspíval Tomáš Lepina, Katka Jandová s Adelkou Hrdokovou a Klárka, kteří dá se říct dobře, volně přijde zpíváčky a dobrý hřík, aby nám tady nezaspívali. No, na úplný závěr jsem si dovolila pozvat děti s, nebo to už jsou vlastně podrostlé děti, pubertáci, ale pubertáci, který baví i něco jiného, než jenom se válet u počítače, kdy jsou to dětská schopaní bod, zkoušku schopaní bod. A oni vám tady na závěr, byť taky oslabené formaci, ale na závěr předvedou něco víc, než takové to večení válení u televize, ale ze sportu jim mám tady na plochatě. Dovolte. Tak. A když bude tím Vanesko, může ještě tím Vanesko. Tak, já jsem zapnala Vanesko za pohledu. To by bylo asi tak všechno. Já bych ještě poprosila vás, co stojíte v těch dveřích, dívejte se, tam jsou místečka. A ono to potom, tam budou i děti odcházet, budou se oblikat. Pojďte, my vás zveme, posaďte se, je vám tam horko, oblíte nám, vystačte kudy, vystačte kamaráty a klidně se posaďte, ono to není na 10, na 20 minut a je potom takové nevkusné a nevhodné, když odcházíte a děti se tady snaží vám něco předvést. Pojďte se posadit, je to opravdu na díl a my si toho nesmírně vážíme, že jste přišli a nebudeme chodní, vidím, že jenom posadíte, že jste točit chodní, pojďte se posadit a nás to bylo lepší, tam můžeme začít. Děkuji vám všem. Thank you.
smrt? Byl. Jak vypadal? Byl rohatý. Měl ocas? Až na paty. Co vám udělal? Všechny nás polekal. Kde je teď? Yeah.
písničku zavírám, o koledu prosím, co jsem zpívala nedobře, odpusť mi to, můj Bože. Ježíši vás poroučím, mějte se tím.